Jsme tady v Jáchymově, kde se jede první zastávka český Downtown Tour. Já jsem vlastně tady z jednoduchého důvodu, chtěl jsem si vyzkoušet nový kolo, vyzkoušet jízdu na bahně a tady to počasí je k tomu jak dělaný, takže ideální a celkem si to užívám. Trať je hodně náročná, hodně to změklo, klouže to, ale snad to ve zdraví přežijem. Závodníků je tady spousta, jsou tady sjezdaři, bývalí forkrossaři, nějaký kluci z endura, Kuba Říha, Hynek Strouha, asi největší favoriti, takže uvidíme, jak to celý dopadne. Tak počasí máme klasicky aprílový, takže chvilku svítí sluníčko, chvilku prší, chvilku sněží. Takže dráha je pěkně uklouzaná, hlavně ty pasáže, kde jedeme z lesa na asfaltku, tak tam to super hodně klouže, takže je to celkem zábava. Downtown Jáchymov 2017 a